Pěkný den, dámy a pánové, pojďme se podívat na jedno z posledních zrání projektu 52 fototýdnů. V tomto roce zbývá nám jich, myslím, 6 do konce roku, 6 týdnů do konce roku 2021, takže pojďme se na to vrhnout. Začneme zase to další trojzadání, trojici zadání, která se prolínají nějakou jednou společnou nitkou. No a upřímně tady toho, toho zadání jsem měl naplánováno na Uh, pozdější část tohoto roku, nicméně uh, já myslím, že není, uh, není čas otálet. Uh, takže uh, pojďme uh, vykopnout uh, prvním tématem, uh, které bude znít život ve městě. Uh, já jsem chtěl počkat, až budou. Uh, vánoční trhy v plném proudu, až se tam bude dát něco fotografovat zajímavého, ale nejsem si jistý, jestli je čas na to vyčkávat, než nám zakážou nějaké tady takovéhle združování se na náměstích a tak dál, takže pojďme to dát teďka na pár místech už vánoční trhy právě od konce listopadu poběží. Vím, že v Brně je to od 26.11., to znamená, že ten víkend, který nás čeká a během kterého stejně většina z vás fotografuje zadání, tak by už měly být vánoční trhy v plném proudu. Samozřejmě nebude tam sníh pravděpodobně nebo něco takového, máme mít stále 5 stupňů a víc, ale doufejme, že aspoň ty trhy ten, ten jeden víkend vydrží. Takže život ve městě samozřejmě, ale nejste omezeni pouze na vánoční trhy. Můžete fotit úplně cokoliv. Ty vánoční trhy se trošku nabízí, ale pokud žijete v zajímavém městě, tak můžete fotografovat to město jako tak Můžete fotografovat nějaké scénické záběry, městskou krajinu. Můžete fotografovat opravdu, co se vám líbí v tématu život ve městě. Ta složitější cesta bude právě nějaký, nebo složitější varianta toho zadání bude něco, co se opravdu odehrává na ulici, to znamená, ne pohled na střechy, ale nějaký příběh, který si najdete. Že se odehrává na ulici. Ale, jak říkám, pokud žijete v nějakém zajímavém městě, jako je třeba tady tohle, tak samozřejmě můžete fotografovat v podstatě, dalo by se říct, i ten běžný provoz pokud to bude samozřejmě zajímavá fotografie. Takže život ve městě je vaše zadání na tento týden, no a doufejme, že toho nebudu muset přehazovat příliš, protože já měl jsem ještě namyšlená nějaká zimní témata, to zatím nevypadá úplně dobře, a takže jako asi každý rok je přesunu potom někam na únor nebo na březen, kdy sníh ještě bude. Takže jak jsem říkal, život ve městě je to v podstatě hodně volné téma, které má restrikci primárně toho, že je to. Musíte vyrazit do nějakého města nebo aspoň městečka. Jediné, co bych chtěl, nemělo by to být uvnitř fotografováno. Opravdu se snažte být venku, ne mezi lidmi, ale venku v tom, v tom prostoru toho města. To znamená, neměl by to být život ve městě, v pohledu, ve vašem bytě a tak dále. Já se budu jako vždycky těšit na vaše snímky, je to relativně jednoduché téma, nic technického, pokud nebudete chtít, ta technika je čistě vašich rukou. Takže mějte se krásně a uvidíme se na dalšího hodnocení nebo zadání.